Tak, zdravíčku lidi, já vás vítám u pokračování lesplay na hru Savdo Video Game. Odejď do Windows, no nejradši bych odešel, ale bohužel už se musíme pohnout v této hře. Takže budeme pokračovat. Čekáte tak dlouho, protože já vám to prostě řeknu, protože prostě se mi zkrátka do téhle hry nechtělo, jo? Prostě není to špatná hra, má dobrý příběh a takový ty všechno pro, ale prostě ta atmosféra prostě, to je prostě tak, jak bych to řekl, pro mě dementně udělaný, že to je prostě jako povedený. No tady jsme chcípli prvně, že? Zneškodnit. Ty vole, já se zase musím, ježiš, já mám foťák, ty vole. No já suchuj, musím tudy. Já zase nevím, čem se mlátí, ok, já právě se bráním, jo. Já si to zase budu muset trošku připomenout. Tamhle nějaký maník. Až bože, kočka mi sem běhla, momentík! Tam vidím vzadu nějakého maníka, předpokládám, že jo, že hra chce spíš prohlédat, aby ho nějak nalákala a rychle strhl. Tak uvidíme. Pryč! Nastraš to! Puťa, pojď! Budete svědky. Svědky. Jo. To čumíš, vole. Tohle to je... Počkejte. Tahle ta, jak bych to řekl, to se snad ani nedá říct inteligence. Tady těch nepřátel je tam ještě jedno. Hele, já tam mám něco na čas. Ne, to se mu otevře plec. Tady ta inteligence těchto přátel je v skutku velmi zajímavá. Je to nějaký masivní klíč. Já počkám minutku, momentí. No výborně, už zbývá jenom 9 sekund, 8, 7, 6. No, já doufám, že za mnou bude. Já doufám, že není nějak extra rychlý. Já ho zkusím zabít stejným způsobem. Jo. Zkusím ho zabít stejným způsobem. Jako jsem zabil tam toho. Já si mu teda půjde. Protože já se s ním nechci špinit vůbec. Teda on nejde. Tak se s ním asi budeme muset špinit, on asi nepůjde, počkej, já zkusím jak přilákat. No. Ne. Je hluchý jak poleno. Takže ho budeme muset zničit manuálně. Protože už to já tam pak nestihnu zajít už, hej, kde je? Nestihnu! Pojď! Ještě jeden. To je tak hnusný tohleto, když za váma jde. Hej, já musím se jenom hezit. Já ještě! Mrt ho! Mrt! Ještě! K.O. Hej, to je tak prostě tak hnusný. Dobrý, mám klíč. Přístup do spolu. Hej, ty večum. Ty byla fotě. Hele, tam musím úplně psíku. Tam něco je. Co tam zkusím podívat. Když už tam... máme pěkně nakročeno. Ale... střepy, vole. Dívejme se, co tady je. Ty večum, te se mnou na cestu. Pas nastražit, halo. Chci nastražit. Nastražní drak. Čumte se mnou. Zápalná láhev. No ale to asi. Ah! Kurva! Vy jste se mnou nečuměli na cestu. To piče, znova ne? Ach jo. Že já nešel do té spalovny hned.
No to víš, že od začátku. Hej, já to mrdám, momentí. Ach jo, tak nemrdám, protože já jsem zase chcíp, vole, tady u téhle zastraný pasti, opětovně, vole. Hej, já to seru. Já to zlikviduju mé manuálně. Varuješ mě, jo? Pojď. Jedna rána, headshot. No ještě žije. Majzd ho, vole, je jo. Slow motion, vole. A čumíš. Ještě žije, neříkej. Prohledal mrtvola. Stříkačka se zde. Pojď. Ne, Krise! Ty kurva. Se kry. Shift a 3, vole. Vraž ho, vole! No kurva. No! Prohledat? On tady jen ceky nemá, že? On to má ten poslední. Pálku se beru. No to sráče poslední. Čekej, střikni si. Střikni si. Vyleč se. Jak se léčí. Takhle. Pícho, vole. No a tohle vyřídíme tam, tamhle už asi nejdu. Ne, já to zkusím ještě jednou proto. Vím, že musím tam. Dělej. No pojď. Bude rychlý. Maj z horoza, vole. A ještě. No. Jo. Jo, našli jsme to, ok. Takže teď čumte se mnou na cestu. To ještě jednou z druhé strany. Ještě jednou teda koukejte. Já bych měl zapalovat, tak vidím, ale já fakt a hovno vidím. Nástřiž. Zapanu lév, nechci. Co je tady? Já tady taky takhle rychle prolezu. Tamhle je ruka. Bohužel budu muset vzít, protože... Mám málo... Počkej. Pá se zneškodní, super. Wow. To se mi nějak nelíbí. Já mám docela nasrán, ty vole. Lékárnička. To se tady vrátím. To si zablokuju. To je nějaká pastička. Víte, prostě, tady je to prostě tak debilně udělaný, že já prostě musím, abych viděl, tak já se musím přiblížit k té obrazovce. A já se přiblížím a pum, vole, chápete, prostě headshot. Jo, tady jsem se vrátil. Takže prostě to tak, proto se já tak lekám a proto to prostě nesnažím. Protože prostě jak já nevidím, tak já musím mít obrazovku, vlastně takhle, musím mít ksicht až u obrazovky prostě a tak když to střelí, vole, tak je to rána jak zděla, vole, tak nelekni se, že jo, tyjo. Co vám řekne, nelekni se. A budeme nahrávat asi jenom chviličku. Ha! Jo. Tady máme tohleto. Oh je. Yeah. Musíme asi rovnitř. Ok, jdeme. Tak! To uvidíme, no. Hej, tak tohle to bude psycho. Já musím jde znajít ještě to soukolí, bo neříkej. Co mám dělat? Použít. Co? Já musím tady to neříkej. Ty vole, tak tohle to nesnáším. Moment. Já to úplně nepamatuju už. Ne! Jak se to dělá? Nevím. No vole, no jasný. Počkej, tak... Kam ho chcípneš, bohužel. Jo.
Tady kolega... Tady kolega zavře. Ne, no to je blbý. Ty vole, tady musím. Já to musím takhle asi odsadit. Takhle. Takhle. Takhle! Jo, vrátilo se mi to kousek nahoru. Teď co? Tady, dělej. No vole, to je takhle čím dál tím těžší, nedávám. Takhle to zkusím. Myslím, že takhle. Ty vole, kurva! Nesnážím, tohle to mi nejde! Ty vole. Já jsem chuj. No takhle. Ne! Vydrž! Tady to musí takhle. Takhle, tohle takhle, jo! Jo! Já jsem šikovný hoch! Já vůbec ty vole nedávám. No pojď ty vole. Oh shit. To si děláš prdel vole, ne, nechce, vydrž! Neumírej! Vydrž! Nedávám! Jo! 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 Já vůbec nevím, jak to dávám, a to poslední poseru, vole, já to vidím. To je takhle krátký, to je určitě ve schválení. To nepůjde, vole, tou kratší cestu, stopro. Ne, ne, ježišmarja, to je hnusný, abych se posral, ale být na tom stole. Dělám Harry, vole, kurpa, snažím se, ne? Vidíš? Do piče. Tyba to nedám. Ne, tady. Ne! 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 Vydrž! Ach, my god. Hop. Hop. Nevidím tam. Ah! Jo! No, po mně by bylo. Oh shit. Christ, get away from me, Tap. You self-righteous son of a bitch. Ty smrde tohle. You're just reacting to the shock. Just calm down. You fuck. You fucker. You're the reason he picked me. You. Me? You killed a man. You a murderer. He was homeless. He didn't have a family, he meant nothing to anyone! What about the innocent man you put in prison? What about his family? But it didn't have to come to that. I told you just walk away. But no, had to get your arrest. You, you put me in a corner, Tap. I just did what I had to do. What you had to do? Destroy two people to protect your way of life? At least I have something to protect. You know what, Tap? We're all here because of you. So save me the preaching, all right? I'm not dying so you can catch the boogeyman. You deserve each other. Ty vole, ten debil. Kam jako táhne? Já chci taky exit, vole. Hej, bože, zůstal se mnou. No. No a kde jsem, ty vole? Zavřeno. Proč jsi nešel s ním? Já to nechápu teď. Pro tu logiku téhleté hry. To se zavře samo. No jasný, bomby. Tak co? No! No jasný! Takže jako buď půjdu po světle, nebo půjdu v noci! Ty vole, já mám na to kolik? 3 minuty, vole. No tak já jsem se asi vybral za světla. Já jsem kokot, já budu bojovat jak svině. Aha, to ještě vede. Zdraj! Aha! To jsem si jasně měl vybrat rychleji teda. Já myslím, že si vezmu jenom dveře a čus. Jdi! Ne! Ne! Au. Fojky.
A to je ta hovadina, kdybych tam byl, byste tam byli ve skutečnosti, tak přece takhle nemůžete spadnout. Byste šli šikmo, nebo třeba byste si klekli, víte co prostě. Že byste nešli jako takhle jako hrdinsky rovně. Tak ještě jenom si to poslechnu, já už budu dávat pozor, nebojte. Ještě jednou to zkusíme tady a pokud mi to nepůjde, tak to zkusíme naslepo. Ale já minule to, jo, já nevím, minule to nebylo moc dobře. Takže počkej, já si musím vzpomenout, jak se to ovládá. Jo, tohle teda projde v pohodě. Takže břík ser, vole, seskoč to. Oh yeah. Nus. Nus. Zechcel bych se, já bych se, víte co, takhle je to jako v pohodě, ale já bych se bál, že se na tom studiu něco posere. A že to třeba dvakrát rychle za sebou, prostě víte co. A tak, to je prostě jakoby to nejhorší. Spojovací kolektor, vole. A to musím jako šest zpátky, ty vole. To nebyly žádný dveře, ne? 3 minuty, vole. 3 skurněný minuty. Jdi. Ne! Vždyť jsem to prošel! Ach jo. Moment, lidi, já to stopnu a zase to, až budu tam, čuste zatím. A nebo víte co, zkusíme to schválně, abyste viděli, jak to vypadá v tom, jak to vypadá v té tmě schválně, jo. No, dobrý, jsem tu. Teď to schválně zkusíme teda pod tmě, co to udělá. Schválně. Takový zajímavý RPGčko, prostě takový obyčejný, no, prostě vyber si ze dvou a jdi. Wow. No, vole. What? Mně se to nějak seká, já mám 10 FPS. No já se mluvám. Jak se mi to seklo? Uzavřeno. Jak uzavřeno? Já nevidím. Uzavřeno, vole. Jak to mám jako projít? No je tady jedna cesta. Tamhle ještě nějaká. Takhle rovně. Ne. Teď jdu někam. Zastavili mi mě bedny. Jdu. Otáčím se. No vole, ale s tím foťákem je to úplně kokocký, já potřebuji zapik. Teď se ale vracím. Je po mně. Hej, tak to radši s tím světlem, ty vole, s tady tím běžte do prdele. No. Já hovno vidím. Ty vole, mě z toho blesku blbě normálně. No tak jo, já jsem ztracený, hoši. Vidím stejný hovno jako vy, asi tak jo. A tam ještě minutu. Abych se zesral. Špatný dveře jsem si vybral. Ale tady jsou prostě dveře. A prostě nic. Nic s nima nejde. Oh yeah. No nic, jsou mrtví. Takže moment lidi, ach jo. No a já jsem si to loadl. Hej, tady to je fakt docela failing tohleto teda. Jako 10 minut tady budu jenom týhle skurvený části, chápete to? Já ne.
Ale s tím bleskem to absolutně nešlo. To prostě bylo hrozně. S tím zapalovačem, kdybych měl zapalovač, nebo nějakou baterku nebo něco, jo. OK, ale prostě. Naslepo takhle, to je prostě totálně naslepo. Jo, to prostě ani hovno nevidím, to je, prostě nejde. Jdeme tudy, musíme jít tudy prostě, musíme to dát. Jiná cesta bohužel není pro mě. Takže viděli jste, alespoň jste viděli, co je teda za druhou částí, prostě total tma jak pitli, jo. Přejdi to, ne! Ne, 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 ne! Oh my god! Oh my fucking god! Tak, já to nedám normálně, já jsem normálně zahraju si Dead Island, tak nakopu tam prdele pán zombíků normálně, protože já to nevidím jinak, jak se odreagovat. Zmrde vole, ty jsi chcípl. Manikuru, vole, potřebuješ. Otevři, no já už jsem si vybral. Hej, já jsem úplně nervák, nervím. No jasný, otevřít to, vole. Jdi. Všude bomby, no problém. A teď nespadni, ty hovado! Pomalu. Pomalu. Pomalu, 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 jdi! Na žebřík ser! Potřebuji konektor, vole. Já tam nevidím, prostě. Věš! Běž. Jestli mě to teď čmikne, to bude velmi hnusný. Ještě na 2 minuty, vole. Běž. Spojovací konektor, ne. Vem to. Tak jdi. To, že byl jenom jeden. Teď dávej majzla. Běž. Ne. Taky puk. Ještě čekej. Teď! Jo! A já si radu předčasně, protože ty ve... Tady je zase tady ta skurvená háranka, no jasný, ty ve. Oh yeah. To takhle, to namontuju takhle. Namontuju takhle, ne, to mi nepůjde, vole. Takhle. Ne. Takhle. Jo! Já jsou. Otevři! Už jsem si myslel. Zavřít! Zablokovat! No vole, co tady? Láhev z vodu. Fotoaparát. Baterka! Zablokovat. Já doufám, že už je... Že už je všechno OK. Že jako nebouchnu až sem. No radši bych tomu nevěřil. Otevři. A je. Wow! Pum. Hej, baterku! Proč jsem ji nemohl vzít předtím? Hej. Ty vole. Proč nějaký klíč? Fuj, tam někoho žere. Ne, ne. Já si jenom tak jako čeknu, co je nahoře a vypnu to a těšte se, tam někdo prošel. To je nějaký stín. Ne, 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 ne. Příště se můžete těšit teda na další part, dejme tomu do týdne, možná zítra, nevím. To je prostě podle toho, jak budu chtít dát. Umlal jsem se tyhle failovej, velmi failovej part a... půjdu si za chvilku zahrát Dead Island, takže ho nahodím. Zítra a ty seš hnus, vole. No nic, takže se zítra těšte a podle mě tady to bude docela hodně krutý, tady myslím, že už možná budeme mít i konce zbraň, ale nevím to jistě, viděl jsem to. Tak jo, čau lidi, ahoj!